Kropáčkovým z Nelepče nedaleko Tišnova měří čas desítky krav a telat, které přežvikují ve chlévě. Jejich mléko a výrobky z něj jsou pro rodinu důležitým zdrojem obživy. Den začíná a končí péčí o skot. Každý člen rodiny má jakoby svoje úkoly na ten den, takže my začínáme zhruba okolo 6. S tím, že vlastně taťka začne s tím, že vyhrne hnůj z chlíva, uklidí se ve chlívě a jak je vyhrnuto, tak mamka začíná s dojením. Dojení trvá asi hodinu a půl s proplachem a čištěním dvě. Vlastně, takže zhruba kolem 8 hodiny se končí s dojením, potom se ještě čistí dojení. Takže to má na starost mamka. Po dojení se stele, na stele se čerstvá sláma krávám na ležení. No a já už mezi tím většinou pasteruju mlíko v mlíkárně a chystám další výrobky a jedu ve výrobě. Chovají dojnice plemene Česká straka, což je tradiční české plemeno. Počet krav se pohybuje okolo 50 kusů, z toho je 30 dojnic a 20 jalovic. Denně nadojí zhruba 350 litrů mléka. Máme uzavřený obrat stáda, což znamená, že všechny jakoby nový kusy, který máme, tak si vychováme od malička, od telete. Žádný vlastně nenakupujeme zvenku. Má hodně kvalitní mléko, vysokou tučnost mléka, většinou 4,5%, někdy i více. Historie farmy sahá až do roku 1648. Současná generace hospodaří na 80 hektarech půdy, z toho zhruba polovinu tvoří trvalé travní porosty a polovinu orná půda. Na ní ekologicky pěstují obiloviny, brambory a hořčici na zelené hnojivo. Asi mě to ani nikam jinam moc jako netáhlo tím, že jsem tady vyrostla, tak mě to přišlo tak nějak automaticky, že jsem tady zůstala a cítila jsem, že mám touhu to jakoby zase posunout někam dál. Na jaře roku 2019 začala na statku fungovat mlékárna. Veronika Kropáčková si jejím zprovozněním splnila sen o vlastnoručně vyráběných regionálních mléčných výrobcích. Podařilo se jí tím navíc lépe zhodnotit faremní mléko, než ho pouze prodávat do výkupu. V mlékárně klasicky od pasterované mléko, čerstvé sýry, různé příchutě, sýr na grilování, jogurty, jogurtové nápoje, tvarohové dezerty, jogurtový dezert s karamelem. Děláme toho už docela dost a snažíme se to obměňovat, aby jakoby, se to trošku měnilo, aby to pro zákazníky bylo zajímavý ta nabídka, aby se toho nepřejedli. Do standardní nabídky se nyní začínají propracovávat i tvrdé zrající sýry. Některé z mléčných výrobků získaly ocenění Brněnsko originální produkt. Na chodu ekofarmy se podílí pouze rodina, na žně a další sezónní práce přibírají brigádníky. V budoucnu bych asi ráda zrealizovala třeba zrárnu na tvrdé sýry a ráda bych dělala takové ty sýry, které zrají 4 měsíce i třeba rok, tak to bych ráda. Jinak teda přemýšlíme o vybudování nějakého malého samoobslužného obchůdku, kde by byla třeba širší nabídka výrobku tady z okolí regionálních výrobců. Že nic nejde uspěchat, protože příroda má svůj vlastní řád, který není radno násilím ohýbat, ale s pokorou přijímat, tak platí na nelepičské ekofarmě dvojnásob.